Everybody's dead. Zdar všichni a vítejte u třetí části naší hororové pecky Resident Evil 7. A je na čase tady odsaď vypadnout. Tudíž můj inventář je vyluxovaný, takže ani já sám nevím, jak to vlastně provedu, kudy mal odsaď vypadnu a tak dále, ale měl bych tady něco najít, takže já si tady zkusím porozhlídnout a uvidíme teda, jak to půjde. No, já musím uznat, že mě docela teda štve, že ten Resident Evil 7 mi zatím jako nic moc jako nevysvětlil, nebo jak bych to řekl. Zkrátka, že tady není vůbec žádný vysvětlení a já bych taky nějaký vysvětlení taky rád uvítal. Tudíž, já chápu, že jednou nohou je to zabořený v tom, jak bych to popsal. Jednou nohou je to vlastně zabořený v tom mysteriózním hororu a druhou nohou je to tak trochu zabořený z detektivního hlediska, protože na druhou stranu je to hororový a taky z toho detektivního hlediska se tady vlastně snažíme zjistit, co se stalo s Miou a tak dále. Takže uvidíme teda, jak to půjde. Tady máme teda 3 pohřešování během natáčení. Jo, už vlastně uprostřed toho textu vidím, že to je Peter Volkan, André, který už je pravděpodobně mrtvej, a Clancy Javis, za kterého jsem já hrál. No dobře, státní úřady žádají o pomoc při hledání 3 mužů, kteří se ztratili během své cesty z New Orleans do Dalvy Parish, což je vlastně to místo, ve kterém teďka já jsem. Nevím, jestli to je město nebo ulice, to nevím. 9. tohoto měsíce, jasně. Pohřešování muži byli identifikováni jako ty jména, který už jsem před chvilkou vyjmenoval, a natáčeli videa pro internet a vydali se do Dalvy na natáčení svého nového pořadu. Na jejich nahrávkách je převážně skupinka, která prozkoumává opuštěné budovy a strašidelné domy. Jo, tak takhle, já jsem si přesně nebyl jistý, proč to vlastně dělají, ale oni natáčí nějaký ty svý videa asi na YouTube a angažujou se přímo v prozkoumávání opuštěných domů. No, ale musím uznat, že si opravdu vybrali tu pravou chvilku na to, protože oni si samozřejmě vybrali prozkoumávat strašidelný opuštěný dům zrovna takhle za tmy. Ach jo, proč to tak vždycky musí být? Vždycky takhle, když se tam něco natáčí nebo vyřešuje se nějaký případ, tak to většinou musí být v noci. No jo, no, co naděláme? Tak, co pak máme tady? Nikovo zboží, pila $25 pro vás obojek. Aha, kam tím naráží jako? Celkem $586. Jo, takhle, on si vlastně jo, tam je sice obojek $20, ale on tam má třeba 20 kusů těch obojků. Sakra, na co to má? On z toho asi něco složí, co? Ježišmarja, ty židle tady. On z toho asi chce něco poskládat, nebo něco z toho chce vytvořit pravděpodobně, jenom doufám, že to nebude na mě. Takže, oni tady mají, to jsou právě ty, to jsou ty vnitřnosti, na to se já ani nechci dívat, takže jsem rád, že tu lednici můžu zavřít a nedejchat ten smrad. Ještě postavili vodu na čaj. Co pak máme tady? Rostlina. Počkat, rostlina obsahující živiny, které pomáhají léčit zranění. Snězením se obnoví malá část zdraví. A tak ono to přece jenom má nějakou spojitost s předchozíma dílama, protože tam nacházíte zelený byliny, červený byliny a myslím, že i žlutý, a z toho jste právě skládali nějaký ty, tak jako zelená logicky na zdraví, červená třeba na nějakou energii nebo něco takového, už si nepamatuju. A tady to asi bude něco podobného. No tak jo. Takže počkej, ten starý chlap, který, jo, oni jsou taky tak trošku předělaný, co ta rodina. Ten chlap se jmenoval Jack a ta jeho manželka na pravý straně to byla Margaret, no. Margaret. Což vlastně v překladu znamená kopretina, ale já jsem se rozhodl, že tomu budu říkat Margaret, protože to je slovo, který už jsem zaslech. Tak aby se mi to líp pamatovalo, tak jsem se rozhodl tomu říkat takhle. Dobře. Jenom bych uvítal, kdyby ty lagy taky přestaly čas od času. A ten šuplík je zrovna na zámek.
Na klíč teda. Jo, na zámek je taky, ale odemkne se to klíčem a ne zámkem. Garáž, no neříkejte, ono mi to ještě takhle ukáže. Vypadá to křehce, možná to něčím rozbiješ. No tak jako kdybych měl po boku sekeru, tak bych neváhal a hnedka bych to udělal. Tak, dostaneme se ven přes garáž. Je to oblepený páskou, která nejde odstranit rukou. To vypadá jako obyčejná páska za 25 korun, pane bože. Dobře no, takže přes garáž to asi evidentně nepůjde. A hra nám teda nedala moc vysvětlení. Já už bych se třeba rád dozvěděl, co se to tady sakra stalo. Oni budou asi pod vlivem něco jako T-virus, ta rodina. Jo, aha, to jsem se dostal sem. Asi budou něco jako T-virus. A potom jsou třeba takový. Žmara dlouhý chodby. A já snad budu... Tak jakože, já jsem teďka zrovna v takový beznadějný situaci, kdy, jo, jsem taky v situaci, kdy se to seká, tamhle už vidíme... Ne? On mě viděl, že jo? Co snad ne, on mě viděl, on se na mě podíval. Ale zvláštní je, že mě... Že mě doteďka ignoroval. Ne, to jsem si nemyslel, Jacku. To jsem si fakt nemyslel. Rychle pryč, jít ne, nemůžeš běhat trošku rychlejc? Blbče. Nejenom, že se mi to trošku laguje, ale taky budu naštvaný z toho, že on utíká tak pomalu. Kam se jako tady mám schovat, to mi trošku připomíná Outlast normálně. První Outlast, kde máte jenom kameru a neděláte nic jiného, než se schováváte. Už jdu? Počkej. Hele, ta babka zmizela. Asi si ji vzal sebou, no. Jenomže, jak já tady teď poznám? Co to bylo, sakra? To byly... Ten zvuk... Cože? On mluví z těch hodin, nebo co? Jako kdybych neměl sluchátka, jak to nepoznám, jak se dívám třeba za sebe, jo, ale ten zvuk právě šel z těch hodin. Co to má být? Já si tady připadám jak v nějaký adventurce, kdy tam musím kombinovat různý předměty, abych odsaď vypadnul. Ježíš Maria, tak co s tím teďka udělám? Můžu být rád, že ten Jack, ten stařec nemá... A sakra, už je zase tady. Aspoň nemá nějakou střelnou zbraň, jo, což třeba já jsem ten Colt měl a mě třeba napadlo to, že si ten Colt ode mě vzal nebo něco takového. A teď ho následně bude chtít použít proti mně? Ne, jdi pryč, vypadni. Ach jo, Ethane, já tě zabiju. Ne. Sakra, on rozbil ten stůl. Oh, Ježíš Maria, tak jeho nervy přesahují opravdu maximální počty čísel. No tak to ne. Dobře, vzdávám se. Marníš svým časem. No to jo, ty taky nemáš nic jiného na práci, než zabíjet lidi, co? Ne, prosím tě, nech toho. Sakra, kudy ho já mám obejít, sakra, tady není nic? On mě hnedka dožene, takže co s tím, jako? Klíč po klopu. Sakra, už je za mnou, no jo. Klíč po klopu, to mám dát sem? No, tak. Jo, dobrý, kdyby se mi to nesekalo, tak bych možná jako to, no. Bych možná věděl, co dál. Teď ho neobejdu. Ne, počkej. Aha. Já už snad ani nedojdu. Počkej, co je tohle? Ježíš Maria, ta hra není pozastavená, když já si prohlížím nějaký předměty. Kudy pryč teďka? To jsem zase v té kuchyni, ale... Já tady pobíhám normálně jak laboratorní myš v bludišti zavřená. No tak teď jsem si naběh. No tak mě dodělej. Tam jsem vůbec neměl chodit, ale... Já už prostě byl tak zmatený, že už jsem nevěděl ani kam mám jít. Počka, tady byla rostlina. Dobře, tady vůbec není...
A i prostě není nic, čím se můžu bránit. Ale hele, já jsem třeba nebyl tady. Byl jsem tady při té honičce, ale nebyl jsem tady, když je to takhle suchý. Teďka mám aspoň čas si to tady prohlídnout. Tak co pak tu máme? Evelyn? Jo, to je napsaný na té botě, no to mi taky došlo, ale hledal jsem kde. Já jsem v tu chvíli nevěděl, odkaď to čte. Takže tady máme kozačku. To asi nebude tý Margaret, když je tam napsáno Evelyn. Dobře. Mě trošku připomíná z toho filmu Mumie, protože tam třeba Evie se taky jmenovala Evelyn, ale domácky to byla Evie samozřejmě. Tak, můžu tohle využít? Jak to? To nemůžu. Jo, počká, ten klíč, co jsem našel, bude pasovat sem do toho poklopu, že jo? Protože tady třeba máme nějaký ty... Jo, to není pod proudem, ale ze začátku to tak vypadalo, je to jenom obyčejný drát. Který není tak moc ostatný. Jo, jo, jo. Ale hádám, že tady asi nebude nějaká šance, abych pro ten klíč šel normálně v klidu, bez toho, aniž by o mě věděl. Ten Jack bude tam napravo v té dlouhé chodbě, a co kdyby tady byla nějaká jiná cesta? Ne, tady je jenom garáž, tady jsou schody, na které ani nevylezu. Takže já nevím teda. Takže počkej, já si půjdu hezky pro klíč. Jo, to vydává zvuky ta židle, dobře. Jak to jde? Docela blbě ti řeknu. Není nic lepšího na to. Opravdu nemám nic lepšího na práci, než se tady nahánět s tímhletím vrahem. Tak ukáž, kde pak jsem viděl ten klíč? Cože, já už jsem ho přešel? Kde byl ten klíč? Tady vlastně. Ono jsem položil. Tak, teďka jít zpátky. Hele, vypadá to, že mi dá aspoň na chvilku pokoj. Ne, tak ne, je tam zase, já jsem si chtěl aspoň prohlídnout tohle. No, tady máme Jacka, no, a ta ženská to bude asi Margaret. Oni, když jsou napůl předělaný, tak já je skoro ani nepoznám. Ale jako jeho jde poznat úplně jednoduše. Tím, že nemá moc vlasů a tím, že má ty brýle, ale jí tolik ne. Ona dokonce změnila účes, jak je pod tím vlivem, nebo jak je předělaná. Tak hele, šel přesně tam? Běž úplně pryč. Dobře, teď doufám, že ten klíč je tady od toho. Jo, paráda. Tak šup. No dělej skoč tam jít, ne? Ono se to i zavřelo. Aspoň nebude vědět, že jsem tady, protože kdyby se to nezavřelo, tak jemu by to hned došlo, že jsem tady. Paráda, paráda, dobrý. A sakra, ta podlaha. On bude asi nade mnou v tuhle chvíli, on tam asi chodí, no. Právě já jsem v takové situaci, kdy nemůžu vůbec nikomu věřit. Jo, chodí přímo nade mnou. Kdy nemůžu vůbec nikomu věřit, ani svý Mie. A jenom potom, co jsem se já rval s tou Miou, tak do toho vlastně zazvonil telefon. Nějaká Zoe mi volala ohledně toho, že se musím co nejrychleji dostat do podkroví. Ale taky, jaký mám sakra věřit, co když ona v tom jede s ním? S tím Jackem, no, to se taky nabízí. Takhle to právě většinou bylo, co si tak vzpomenu na ty horory. Hele, záznamník. Počkej, počkej. Já mám takový pocit, že on se sem probourá. Jako předtím. Čekat nové uložení, jo. Já jenom abych náhodou něco nepřepsal, nějaký save. Ono to takhle většinou bylo v těch hororech, no. Mapa hlavního domu. Ale jak se na ní podívám, takhle. Takže, tady máme tu garáž. Jo, abych to dopověděl, tak v těch filmech přece. Jo, třeba, co teďka můžu vzít za příklad? Oni třeba zavolají policii, přijede tam nějaký Polda a nakonec se dozví, že ten Polda v tom jede s tím vrahem. Co teďka můžu dát za příklad? Třeba nekecej a pádluj?
Taková ta komedie o těch třech klukech, klucích tam, klukech, klucích, tam vlastně přijel na konci šerif, tam byly ty dva chlapy, který je chtěli bezdůvodně zabít, prostě si řekli, hele kluci, zabijem je. Chtěli je bezdůvodně zabít, pak přijel ten šerif a oni byli rádi, že už je konečně zatkne a bude všechno v pohodě. A co se nedozvěděli? Ten šerif v tom jel s ním. A proč o tom vlastně mluvím? No protože mi něco říká, že něco takového bude stoprocentně tady. Jo, musí. Takže co tu máme? E-mail od mě, počkat, řidičák a e-mail. Teď to jsou věci, které jsem měl předtím. Takže já si je můžu vzít sebou. Aha, asi jo, ale nevím, jako... Akorát mi to bude zabírat místo v inventáři. A vidíte, že můj inventář není zrovna velký, jo, to je jenom 6, ne 6, 8 políček. Takže co s tím? Hele, tak já bych to asi nechal to... Jak se to přesune zpátky? Rkem? No to vidím, ale co mám zmáčknout potom? Jo, takhle. Už vím, těma šipkama zpátky zase. No jako, já bych to tam normálně, já bych si to normálně nechal u sebe, ale vzhledem k tomu, že můj inventář není zrovna velký, tak to tam radši nechám, no. Potom by mohly přijít ještě další předměty. Kde bych třeba vzal nějakou jinou zbraň? To si děláte srandu, ty dveře vedou přímo semhle. To je skvělý, teďka on uslyší, jak zvoní telefon. Rychle zvedni to, ať to nezvoní. You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Codex, jo? To vypadá jako obyčejný smart hodinky. Jo, ďábelská holka, no to je pravda. Kodex, tohle to by mi mělo ukazovat to zdraví, jak jsem se domnímal, ale já právě nevím, tady ten ukazatel zdraví sice je, ale třeba nevím, kolik mi jich zbývá, nebo takhle. Ale jsem rád, že aspoň nějak je to tady vyznačený. Takže jo, měl bych to zkusit přes tu hlavní halu, ale zase, proč bych jí měl věřit? No já nevím, třeba mi ten kodex, co já mám, tak třeba mi to dala ona na tu ruku. To se taky nabízí. Aha, jenom nějaká krabička, že bych se do ní třeba podíval, to ne, jít ne, to tě nenapadne. Jo, takhle, já musím manuálně. Šperhák? Aha, šperhák. Čekat, že to nebude to. Podobně jako to. No dobře, no, jako já vím, že se s tím odemykají dveře, ale já teďka přemýšlím nad tím, jestli je tady nějaká možnost, že se zlomí. Snadno se zlomí. Jasně, no, takže tomu už vlastně napovídá tomu, že není tohleto na pořád a je to nějak omezený. Počkat, já se bojím, že jsem tady ještě něco ztratil. Hele, nebyla by tady nějaká možnost? Nebo ne, já to mám vlastně uložený, tak jdeme. Ale pořád nevím kam, mám jít přes hlavní halu a taky vůbec nevím, kde to může být. Tak doufám, že tady Jack nebude. Já jsem se konečně začal radovat, že tím poklopem, kterým jsem já prošel, se konečně dostanu pryč z tohohle baráku a já se dozvím, že se dostanu pryč jenom do jiné místnosti. Ach bože. Ani tím šperhákem to nejde, to si děláte srandu už, ale... Není tu klíčová dírka, a co třeba dát něco jiného? Chemikálie, to jsem našel kde vůbec? Kapalina, kterou se kombinovat k vytváření předmětů. Bože. Takže třeba s mincí, nebo... S tím se to dá zkombinovat? Jo, z toho vzniknou léky. A ty já zatím nepotřebuji, tak to nebudu robit. Kdo ty seš? Hlavně nehulákej. Tady je zabiják. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right. I'll tell you whatever you want. All right. Now, that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk later. Hey, wait. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look, officer. Hey, deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? No tak. A fucking pocket knife? Here. Take it. It's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. Díky strážníku. Aspoň něco. Jsem rád, že mi dal aspoň tohle. Tak jo. No, nemyslím si, že budu schopný s tím kapesním nožíkem zabít Jacka nebo kohokoliv jinýho, ale dobře. Mám se teda sejít v garážích. Ale jak pro boha živýho, teď je to zavřený. Krucifix. No když počkej, tady je lepící páska, ale co když já můžu rozříznout tím nožíkem? Haha, jasně. Já si to myslel, že to půjde. No vidíte, kdyby mi dal pistoli, tak tohle bych přece pistoli těžko udělal. Takže řezný nástroje se hodí taky jít, ne? A to vždycky. Jo, takže musíš ocenit i tohle. Co je, strážníku? Hey, we gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. Wait. Oh. What the fuck? Ty šmejde. Hajzle. No, teď jsem na řadě já, viď? Tak pojď. Hajzle. Ne. Za to mi zaplatíš. Počkej, on má zbraň? Zvedni jít, ne. To je Glock? Tak pojď. Cože? To je zbytečný, jo. Je mu to nic, on se tváří, jako by mu to nic nedělalo. On se ještě tak přihloupě smál na mě, jak jsem do něho střílel. No tak, už umři. To je zbytečný? Jak je to možný? Jemu to nic nedělá. No tak. Skvělý, skvělý, no. Co já teď jako tady mám dělat? Jít ne, jo, odkud znáš moje jméno, hajzle. Počkat, co je vůbec v autě? Proč mi to tady dává možnost? Jako vážně, a kdo otevře vrata? Potřebuješ klíč, no, to je vždycky tak. To je vždycky tak v hororovkách, no. Můžete jít do auta a zjistíte, že není ani klíč zapalování. Takže co teď s tím? Jak já tady mám odsaď vypadnout, krucinál? Klíč od auta. Vážně? Ale jak asi vyjedu, když je to zavřený, krucifix? Ne, běž pryč. To je skvělý, ono rozseká všechny tady ty překážky a já se pak nebudu mít za co schovávat. Dělej, klíče. Klíče, no tak. A teď ho přejedeme. Šlápni na to. Ho. Tak co, jak se ti to líbí? Ještě jednou, pojď na to. Tak. Hajsle jeden hustnej, máš dost? On se ještě zvedá. No, pojď blíž. Tak. Já bych ho nejradši rozmáčknul. O tu zeď, ale tady to bohužel nejde. Už nevstane? Počkat, on má dost? Já ho nevidím. Cože, on je za mnou? Sakra, co ty tady děláš? Jak se sem dostal? Ne, pust ten volant. No, nech toho, sakra.
To snad ne. Jít ne, tak aspoň vyskoč z toho auta. No tak skrt se, než to tam napálí. Jít ne, seš celej? Jo! Je už po něm. To už je definitivně vyřízený. Takže jako střela do hlavy neplatí, ale... něco jako autonehoda platí? V tomhle tom případě asi jo? Paráda, no teď to vybouchne a zasáhne mě ten výbuch, co? Tak ale vážně, tohle to už jako fakt je poslední kapka. Au! To snad není možný. Jít nevstávej, kde je vůbec? No tak. Tak kde je? Ježišmarja, tohle to musí být. Jo, tady ho máme. Tohle to prostě musí být. Něco jako T-virus, protože tohle to přece není možný, dostal několik ran do hlavy, takže to už samo o sobě vypovídá, že tohle to nebude tak úplně člověk. Ale on ještě chodil, když hořel, no tak to už bylo jako vážně moc. Chemikálie, no dobře. Teďka bych se asi rád uzdravil. Takže počkej, zkombinujem to. Dobře, takže máme léky. Tak. To bysme měli, jsme plně uzdravený. Vypadá to, že jo, podle mýho kodexu tady. Jenomže problém je, že já jsem se ani nepodíval, jak ten kodex vypadal, když jsem byl zraněný. Nejspíš ta čára tady běhala oranžově nebo červeně. No, oranžové, jakože jsem středně zraněný. Logicky, ne? A on jak, já jsem byl úplně zmatený, jako já jsem tady jezdil. Já jsem ho chtěl prostě přimáčknout v té zdi, ale ono to nešlo. On byl na zemi, pak ho hledám a najednou se objeví na autě přímo, tak to jako vůbec nevím, jak se mu to povedlo tohle. A ještě se musel smát, kdo mě učil řídit. Oh my god, teda aspoň máme nožík, no. Policajt mi nevěřil, hol, co se dá dělat. Tak. Jo, jasně. Není tady ještě něco? Tady je mrtvej strážník, ale co když tady bude po něm ještě něco vypadlýho na zemi? No, asi ne. Dobře, tak jdeme dál. No tak. Co, já tam nemůžu vylíst? Jít ne. Co? Tak ale děkuji, já se s tebe už fakt poseru. Kolikrát ještě jsi schopnej vstát a ještě pokračovat, co? Já bych ho musel normálně rozřezat na 1000 kousků, aby už měl konečně dost. Protože něco takového to jsem ještě v životě neviděl. Budu hádat, on určitě ještě jednou stane a třeba mě teďka chytne za nohu. Už ne, už je konečně definitivně vyřízený. Teď bych to jako opravdu ocenil, kdyby tomu tak bylo. Tak, co teď s tím? Počkej, co to děláš? Kam to šoupeš? Jo, ty to šoupeš jenom pryč z cesty. Aha, aha, nějaký bík. No, mi to trošku připomnělo toho mosazního bíka. Na to mučení právě. Tady něco máme. No, tak ale tím jenom vydáme tu desku, která zároveň drží i ten obrázek, ale. Aha, soška bíka, takže já si vlastně vezmu sošku bíka bez té hlavy. OK. Ale fakt pěkná garáž. Tak jako jestli tady ta motorka na tom řetězu má být jako dekorace, tak opravdu fakt skvělá práce. Motorka jako dekorace tam.
Ježišmarja, kdyby byla pověšená na zdi a kdyby to byla třeba nějaká maketa té motorky, tak neřeknu, jo, ale něco takovýho. To nevím. Konečně jsme se dostali do té skřínky, ale tam byly jenom munice. Doufám, že ty munice byly do našeho Glocku. Jo, paráda. Já když si teďka ještě vzpomenu na to, jak já jsem se rval s Mijou a ona měla tu motorovku v ruce, tak když já jsem po ní střílel tím Coltem, tak mě by jako fakt zajímalo, jak se mohlo Ethanovi podařit nabíjet ten Colt, když on u sebe neměl, když on vlastně neměl ruku. Tak to se jen tak nevidí, aby byl schopný nabíjet zbraň jednou rukou, ale dobře. Ethan to oceňuju. Ale co dál? Já ještě pořád nevím. Hele, co kdybychom tím šperhákem mohli otevřít ten šuplík, ale doufám, že to bude stát za to. Jde to vůbec? Jo, dobře, a to jenom na jedno použití, nebo... Aha, to jenom na jedno použití, ten šperhák. Dobře, no, ale to já jsem přece nemohl vědět. Léky. No dobře, no, ale teďka mě třeba bude štvát to, že jsem ten šperhák nevyužil... Tady to vlastně nebyly žádný dveře, jak na mě mluvil ten policajt, to je jenom okno. No, prostě, nějaký policajt tam v noci, on se mě začne vyptávat na otázky, on prostě nerozumí tomu, že na vysvětlování bude času dost potom. Ne, on mi prostě nevěřil, no. Jak potom já mám s takovým člověkem jednat, sakra? Na vysvětlování bude času dost potom. To je prostě vrah, který se mě snaží zabít a on mě ani nevěří. Vypadám jako někdo, kdo... Vypadám jako nějaký vrah? Ne. Koukám, že se teďka zapla hudba. Zvláštní. No, každopádně. Tohle to by teda bylo pro dnešní video všechno. Hele, on jak ten Jack ještě byl na tom autě a potom ještě říkal, kdo mě učil řídit a tohleto. Hele... Jacku, zkus bejt ve stresu jako já předtím a potom něco říkej. Protože ty ty v mém případě bys se zachoval úplně stejně jako já předtím. Když jsem se ho tam snažil přejíždět. Protože prostě střílení do hlavy nepomáhalo, zatímco na Miu to pomáhalo, což je zvláštní, vemte si jo. Já jsem střílel Jackovi do hlavy a nic. No, vypadalo to, že mu to něco dělá, protože on uhejbal s hlavou, jakoby. Zatímco u týmy, tam to asi po deseti výstřelech vzdala a... Jako těžko říct, no. Tak vypadá to, že... Jako... Mia je asi napůl, bych řekl. Mia je napůl předělaná. Zatímco tady Jack je předělaný třeba 100% a proto je takhle imunní vůči střílení a takhle fyzickým útokům, třeba nožem a takhle. Ale kdo ví. Takže se necháme překvapit v příští části a uvidíme, co ta hra na mě zase vybalí. Každopádně vám teda děkuju za sledování, děkuju vám za pozornost, v popisku videa máte odkaz na Facebook stránku. A nezapomeňte na like či komentář a uslyšíme se zase příště. Takže se mějte hezky a u třetí části zase. Čau.